čaká na svoju chvíľu. Všetci sme nabití, plus alebo mínus. Hádam sa nestretnú dva rovnaké boli. Občas sa zrazíme, často to volí. Ak chceš zabudnúť, tak zabudni, možno to príde pomaly. Ak chceš zabudnúť, tak zabudni, raz ťa to aj tak zavalí. Ľudia... Ty králo. Dělej, kým se to dáš, ten hnus největší. Ty tě máš. Nežem se povolil. Bouši, tohle toč, vole. Hej, Bouši, tohle toč. Kámo. A mám gej. Tak jen. To je tak. To se říká. A už je balí nedržka. Já se posere, no. To nebude tak žavý, tak půjdeš na učitelkou naší, pojďiš ho, bro. Největší kedus, největší sračky. To mě vážím, protože pak na mě nebrýtí, já v pohodě. No to už tak mě, ne, a nebo s tím, že udělám šťávu, tyhle, a to už si zapít šťávu. Nebyl to takhle nedržel. Že bych si dal ještě moce. Hej, co na to si dám takhle ještě, tak ty vole. Ty vole. Ty vole, vajíčko. Ty vole, fuj, ty mě oprdá, já se nežu vyjít. Já se nenateště. No pomeď se, ne. Ty píš šťávička, vole. Kde to je dobrý? Předám já. Já jdu mimo. Ne, já půjdu blec, jo. Ne, na hlubi, jo. Dělej se své vyklou, když mám 5%, 20%. Pohodě, to stopně, já budem dělat až pak. Čo sa rozpálilo, skladí sa časom. A čo skôr kričalo, nestíha s hlasom. Lepšie byť vzdialený.